Lidské tělo zahrabané v kompostu na zahradě jednoho z rodinných domů našli policisté ve Frenštátu pod Radhoštěm. Patřilo majiteli domu. Podle sousedů ho sekerou zabil milenec jeho ženy. Policie bližší informace odmítá sdělovat. Obdobný případ se stal i v České republice. 10. listopadu tomu byl rok, co Karel Musala zastřelil dva manažery v kanceláři společnosti Aircraft Industries v Kunovicích u Uherského Hradiště. Na místě Ústavní soud zrušil 25-letý trest vězení pro matku, která se pokusila nemrznoucí směsí otrávit svou malou dceru v Nejtku na Karlovarsku. Tehdy 5-leté Teresce život na poslední chvíli zachránili lékaři. Případ se tak vrací ke krajskému soudu v Plzni, který rozsudek nad mámou loni vynesl. Policie stále pátrá po muži, který se stal expertem na zpackané loupeže. Už po druhé dnes banky v Praze 5 odešel s nepořízenou. Policisté mu začali přezdívat váhavý lupič. Václav Klaus nechal projít zákon o církevních restitucích. Prezident ho nepodepsal, ale ani nevetoval, takže od příštího roku začne platit. Podle něj ale zvýhodňuje církve před ostatními restituenty.